Vítejte zpátky v naší vesnici v nejtemnější kopce, nebo spíš u nejtemnější kopky. Nevím, co se stalo minule, takže co jsem chtěl udělat, to už je dávno zapomenuto. Kam půjdeme? Pozvánku máme jednu. Máme krev? Já to poznám. Nemám páru, kde to poznám. Pustošení. Tak, co tady máme? Máme tady nějaký události. Teď jsme bez události, že jo? Že to vidím. Nevím. Každopádně jsou všude, výborně. Někdo je všude. Co tady? Rekordní úrodu. Ticho v kryptě. Rozstrojené houštiny, vlídný příliv. Takže ten vlídný příliv není špatný, mám pocit. A zátoka, tam to nemáme plný ještě. Ale jestli máme úrovně na to, to je otázka. Máme, ale my jsou nemocní všichni. Musel vzít dva, ne, tady odteď ne. Tady odteď dva. A nemáme tady žádnýho, takže bohužel tam nejdem. Tohle je na trosky a rekordní úroda, to je zdarma, všechno zdarma. To asi nepotřebuji taky úplně. Asi půjdeme, co tohle? Odměny, zabij barona. Baronův bič. Bič? Co toto? Zrůda. Tyjo. Půjdeme sem. To je proslunené houštiny. No, to není špatný. Takže tohle. Pana. Nebo ne pana. Jo, my nám ani tyhle nemáme. Ale ty tam byly. Ty tam byly. Tak se vemme. Koho tady máme? A ty chceš dozadu, ten dopředu. Takže prostředek a konec. Mohl bych vzít panu. A tady máme už dvě. Když okultistu vemem. Nemám kterýho. Nymfomanii mám. Úplně potřebuju. Už tohle lepší, takže Guinant. To fight the abyss, one must know it. A. Co to? Tohle máme jednoho, máme dva. Dva nechci. Vím, že tady není. A můžu si tady křižáka. To se může vyplatit. Co vy máte? Samý hezký věci. Výborně. Takže ty. Že ty jsi dopředu. No, to asi jedno. Kde vy dva budete? Ne, ty ne. A ty chceš. Tohle nepotřebuješ. Tak to ty dáme. Čili počkat. Chci léčení má, výborně. Tak. Vy máte vylepšený. Jo. Máme něco proti přepadení. Hrdá ochrana, výborně. Tady to. By to chtělo koupit. Tohle je ale střední. Takže já mu to koupím ještě. Ty. To ne. Když jsem takhle. Když jsem říkám. Tak, výborně. Můžu to vylepšit? Nemůžu, dáme. Co já teď jsem chtěl? Dokumenty, že jo? Musím připomenout. Já můžu postavit sípku? Potravný zdarma? Bych mohl postavit sípku, že?
Jo, postavíme sýpku. Máme 15 léčení z jídla. Šup tam s tím. Haha, máme sýpku, bude mít jídla. A jdeme tam. Že takhle. Máme krve, ale to je parádička. To jsem nečekal tolik. Cože? Co se mu to stalo? Nic nějak mutoval. Ježíš, já jsem ne... Jaj. No. Koukám, že máme hodně věcí. Že teď to nepotřebuju. Vememe krev. Tři? Radši vememe tři. Rundown hold mít nebudem. Takže doufám, že tady nebudou žádný gůlové nás plivat ty svoje hrůzné věci. To nikdo nechce. Tak, jdem na ně. Do pohorkatiny. Je, máte vlastně žízeň, co hoši? Já jim nedal. Já jim nedal. Že tyhle dva nemají žádný cetky. No, tak máme místo aspoň na ně. Jo no. Tupá hlava. Holý neštěstí. Chceme jídlo? Asi ne ještě, že? To nepotřebujem. A to zase je to základní úroveň, takže by to nemělo být nic těžkýho. Takže... Máme tady frajery, který nám budou dávat naše oblíbené karmínové prokletí. Kostičky nebudu šetřit. Šest, no to je málo, chlapče. A pojď. Ne, nebude jo, to se divím teda. To je možný. Jo, to bude sněď, to tu má rád. Aby se vám máme protijet. Svaté kopí, to ti pomůže teďka. To je mrtvé, ale. Tomu to musím proměnit. A jo, psovod ten se to dává. Svojí kostičkou. Vlačí se, no vidíš to, to jde. A bez cetek. Za čtyři jo. To je fajn. Výborně krev. Nemám místo, takže... Trudumdum. Bohužel. Jo, paráda, uvolní na... Uvolní se nám místo. A se sem vrátím, brto jídlo. Nebudu se vracet přes celou mapu, jenom takhle přes jedno, že jo? Teda jestli to tady nikdo nesežere, známe se. Ty ve čtyři, to jsem se nemusel vracet. To... Kvůli čtyřem jídlům, takových krků. To je wow, tak to je super. A máme sýpku, takže nám to dává 15% víc. 15%, to není zanedbatelná částka. Doma, to nemá nikdo, vy tady 70 nejvíc bude určitě. A 100%, pozor na něj. Pán je velkomožný. Tak, jdeme, tady nic není, tady už. Cože, můj tep se zpomaluje. Už nemáš to? Jo, zase máš jenom debuffy. Jídlo. Co to chci? Obvazy máme. Máme obvazy. Wow, 750 zlatých. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Dobrý den, hoši. Co se děje? Jo, ty hraj místo mě. Žádný problém. Tohle asi nemá. Má cenu dávat kostičku. Tyhle ty tři šmudlíny. Jsou mrtví ještě předtím, než dopadnou. No dobře, hraju, no jednou. To mě úplně tak neoslovilo. Víš jo, dejte mi čočku. Cítí na smrt. No, pohodička. Easy peasy tohle bylo.
Takže to je základní úroveň, to je to pro mě hračka už. Většinou teda. Odlal jsem nepotkal chaotika. To je starý známej. Takže tady jsou všechny tři ty výpravy. Teda ty, co to je? Silný balzámy na mrtvoly, aby nesmrděli tady. Na cestu, že jo, to je hlavní. Hlavní náš úkol. Zbav nás těchto pastí, můj milý psovode. Nebude bitva? Nebude. A to je dobrý, tohle je lepší, když se zbavujeme těch věcí, než když... pokračujeme tady. Máme spoustu místa, spoustu věcí, které ještě jsme ani nespali, ani jsme nespali. Co dáš to? Nedáš, dobře, no. Zkusil jsem to, ale. Sněď, že jo? Prysní. To se dalo čekat. Co jsi mohl říct ještě? Mám rád, jestli řeknou. To se dalo čekat, že tam je past. Další jídlo. Tak. To je bitva. Co tam na nás čeká? Kdo tam na nás číhá? Jaký je room size? 4 room sizeové a manka. Ano, jich 5 dohromady. Ten se tváří, jsou 4. Ty jo, kritický zásah za jedna. To jsem teda úplně v údivu teďka. 5 kol, no. Kolik ubereš? 27, no, to jsem mohl zabít tohle možná. No tak, do toho mohu čekat. Jenom 5. Když jsem mudla toto. No vidíte, jak vám to ukázal Pinel. Pain. Já tam smažu to lobe to pain. Jako anglicky bolest. No, to asi vidíte každý, ale to nevadí. Díky, díky, on to má rád, to krvácení. Jseš mrtvej? Ty nejseš mrtvej, jo. Ty až trandu. On to přežil. Jeden život mu zbyl. Bouchni ho na dva. Krvácení, pojď. Jsi slabý, jsi měkký. Co můžu dělat? Zaléčíme tohle třeba, no tady jedno úplně. Papa. To nemůžu léčit, jo. Dobře, no. Třeba sebe. Třeba sebe. Za 8. Čo mím teda? A no, doraž ho. Tady neotravuje. To vypadá. Zajímavě ta mrtvolka. Tam dáme od vás. Tím se nám uvolní místo. Je, to se nemusel asi ani. Erby. Chceme erby nebo peníze? Já chci oboje. Jenomže. Jenom, že? Dáme tohle pryč. Tohle. A tohle. Mě nechce. To za 200 pade. Tak, jdem nahoru, tam je. Tam je to kratší. No tyhle jsou mrtví ještě předtím, než zahrajou. Šup. A je mrtvej. Víš jo, trošku nás tady vystresuj. Řekni mu, že výplata přijde až příští měsíc. A je to. Teď. Takže podřízni jsem řekl. Co si to proved? Jak mohu uniknout tvému noži? Papa. Pozdravuj. To je dokument. Já chci. A mám místo. Já se potřebuji vyspat někde už. Můžu nechat. No nemusím to nechat. Tak si to vem. Ale máš pytele. Tvůj pytel je prázdný. Milí sebe mrzkači. Kur vysere. Aha, kor vyser. On se vyser. Tak, tady se vyspíme, ať trošku tady snížíme ty stavy. Tak je otočený zády. To je dobrák. Tom, že máme docela dost stresu, teda stresu. Ne, on to nemá, aha. A víte co, necháme si třeba nás přepadnout, tam nevadí, že jo, hahaha. Tak, co mu dáme? Co tady máme dobrýho vůbec, máme tady vůbec něco.
Zvýšení stresu, výborně, to máme rádi. Tři rychlosti. Dobře, tady já nic pořádného, jsem to vzal. A tohle můžu dát. Tohle můžu dát průzkum. Tohle můžeme dát. Kolik máš stresu? 7, 13. Ale stavíme o stresu. Nebude vystresovaný. Mají celá blbý, že nemají žádný plus bojový. Jen proti stresu máme tyhle frajery. Co ty psychiatři, možná bych řekl až. Než cokoliv jiného. A pytel, vem si ho. Vem si ho my. 50 korun, neuvěřitelné. Si můžeme koupit, můžeme si koupit. Nevím co. Poloviční porci jídla. A jakoby. Najprve stojí ani jídlo v téhle hře pořádně. To je záhada. Kdo to ví? Odpoví. Tak. Půjdeme sem. To projdeme celý, si myslím, úplně na pohodu. Není čeho se bát. Máme si další pochodeň, protože proč ne? A vouci. Tak těch se vážně bojím. Přesně tak, back to the pit. Taky máš, co ty nemáš? Já jsem to nevyměnil, jsem Jantar. Jsi mrtvý, ne? No, jsi. Já musím prohodit tu schopnost. To je těch hovnů, chlapče. Charakteristické obvinění, to je můj oblíbený. Možná. Jo, tomu necháme. Tohle ty dvě věci jsou celkem fajné. Jo, proto mám tohle. Já jsem to chtěl dát totiž tohle. Ono to je celkem jedno, jo. Stejně bych po to nedal. Byl bez stresu, ale... Co je tohle? Snížení stresu. Má jedno zvýšení do snížení, jo. Zajímavý. Jo. OK, no. Co se dá dělat? Musím nakoupit nějaké dovednosti na to, na odpočinek. Takhle to dál nejde. Má pěkně na prd tenhle schopnosti, jako. Tři rychlosti. Odstranit nemoc. O ničem celkem. Trošku nevychytali. Pojďme dát nějaký pořádný OP schopnosti, jakože, nevím, něco úplně OP. No, tohle je třeba OP. Sedm, ona to má dobrý tohleto, že ubere hodně a ještě krvácení. Což je asi výborný například nějaký ty s velkou ochranou, že jo. Tam je hodně, mají velkou ochranu a ale krvácení ubírá i přes ochranu. Tomu to je jedno. Zdar, a zdar. Zemři v bolestech, ty. Šmejde. Takže jdeme dál. Hrobeček. Co může být v hrobečku? Doklady? Zas. Mám moc jídla. Jak se ho můžu zbavit? Zbavit, zbavit, zbavit. Mají dohlad. Jenom ty máš hlad, jo. Nebo si ho necháme zatím. Radši si ho necháme ještě. Ještě nás čeká pět místností. Jo? Tady nám asi trošku nandaj. Ty nezabiju asi hned. Nezabiju. Určitě ne takhle. Krvácení, výborně. Pět, no. Dva úniky, výborně. Tady vidíte, co se stane, když bych vyhodil jídlo, teď tam dají čočku asi. Čočku s párkem.
To se nám to nadali docela, ale jo, ty hoši. Proč jsi to udělal? Co uděláme? Já mu přihlásím takhle. Jedna. A je mrtvej. Je, on unikne. Teď by to chtělo, aby se to prohodilo. No, hele, vrátil ho na pozici. Máš přesnost teda, chlapče. Zajímavý. Tolik mu ubral, proč? Jo, proč, já jsem rád. A jako, jsem zmaten. Jsem v šoku. Víme, takový život, to je hrozný. No, to jsem čekal, že nám teda dají víc. Hele, můžu to dát někomu. Co to je? Ne, ty zrovna máš. Haha, on tato se tady platí. Titidí. Odvazy nemáme, ale můžeme dát jídlo tady tomu. Fakt nemám místo? Ty vole, to mi posed. Ta 100 korun to nebudu řešit, ale... To máme krvácí, takže mu to něco ubere, takže... Můžeme doplnit aspoň, jo. Nebreč. Ještě nebrečí, jako to řekne, a vykrvácí. Pojď, to už musí dát. Víš, tak to jde. Teď ho nebude, že? Kdo tu není? Šup, jídlo. Bitva. Chceš tref? No to ti samozřejmě dám. Mile rád, chlapče. Výborně, jídlo. To necháme. Je, tyhle jo. Au. Takže co uděláme? Dáme to... Zabili, výborně. To taky zabijem. Jo, chlapče, ale to by to ubírá hodně. Výborně, nula. Jaj. Spravedlivý úder. No, ale místo. Otevřená. Tam je tam nic, veď. Tak tam nic není taky. Co Berínka? To je co Berínce? Ech to, dobrý. Myslím, že to ukradne. Naštěstí nekrade. Že ty máš odolnost vůči, ne? To. Pojď. Zasíti jsou ukryté poklady. 100 korun a jeden citrín. To teda, to mě schová nějaký chudej bohatýr. To je nemilé. Velmi smutné. My máme ještě dvě pochodně. Akorát vyjde a pohoda. Dostala ta partička. Jedna mrtvola. Druhá mrtvola, ne, není, bohužel. Díky. Pokušení roste. Dobře. Ještě žiješ, co? On je úplně marný na ty... Má teda velký unik, ne? Velký 20, ne? Hrůza, jo, vážně. Jakože vážně. Ty máš se tohle, jo. Kritický zabije. To
je frér. A on má krvá... Taky, u mě všichni krvácení, aha. Tak, jdeme léčit. Pět, wow. To vylečíme. Už umím teda. Jsem úplně vyjevený. Za 8 dolar to docela jde od křižáka. Léčení za 8. A, tomu doma nejvíc. Třeba ty. Co nás čeká ještě dál? Že poslední bitva tady? Tyhle tady fubrečej, tolik krve. To není moc krve. Tady pláčete pořád, hoši. O co vám jde? Ty nemůžeš už ani. Už taky nemůžeš. Už máš plno. No, vidíte. A máte plno života. O co vám jde? Poslední průzkum. To je poslední místnost a poslední lopata jediná. No poslední. No, poslední, pozor. No, tak vyšlo. No, to nemáme, že ne, určitě. Ten zlodějíček musí to vybírat furt. Sem je. Aspoň, že to nekrade, to je fajn. Aspoň jako nechá, jakože. Ano, pytel otevře, podívá se dovnitř, ale ty věci mi předá dobrovolně a naprosto bez keců. To je fajn. Tak, dáme taktiku, jakou jsem říkal, to má velkou ochranu, dáme takhle. Jestli krvácení, co chceš? Ty už do bažení, tak já ti dám. Nemusíš tady nadávat. A musíš počítat chvilku ještě, no, bohužel. Co mám dělat jinýho? Děkuji ti velice. Sněď, no, samozřejmě. Hned to černý mor, jo. To je paráda. Poslední místnost a umujeme s tím černým morem. Tam se říká smůla. Ty vole. Tak to je paráda. Jsem se nechal na ten strom bláznivej. Dáme si tohle třeba. Tak ubírám. Dáme mu takhle. Jo, výborně. Ten by měl být mrtvej. No, to asi nezabiju, tak dáme tady. Tak. Jo, ty jsi tu krev, tak ty máš. A dáme tohle. Trocha toho krvácení neuškodí. Dáme ten nemrtvý, ten houbovej ksicht. Ty nebyl mrtvý taky. Ten nebude mrtvý. Příští kolo. Ten nebude. Takže ten taky nebude ještě. Ale už se jim to blíží. Už se jim to blíží, blíží, blíží. A má to. A má to za pár. Lečíme třeba, nebo nevím, co mám. Už je to celkem jedno asi. A je to. Výhra je naše. No, už je asi tak jedno. Snižíme stres, což je naprosto přijatelným levelu. Tak. 8 krvácení, to není špatné. Tak jdeme zpátky pro ten strom tady. Tak je fajné. To máme hezkého. To bylo slabší. Takže jdeme. Výprava dokončená, další, zdárně, jednoduchá. 2 roky v tom. Ne, nejsem 2 roky v tom, ale možná. Možná, že to bude něco podobného. Kleptomanie, výborně. Tak. Teďka máme nějakou událost. To by mělo být, myslím, že na pahorkatinu. Zlepšený damage. Mohl by tam být boss další. Ještě nám chybí pár bossů zabít. Už jenom pár.
Samozřejmě nejtemnější kopka ještě třikrát, to je úplně ideální. A jo, horka ti no. První, co uděláme, je, že pošleme některý lidi do nemocnice. Ten černý mod je docela špatný. Tak, pošleme tyhle ty menší úrovně na očistu. Klaustrofobie to není úplně ideální věc. Satanofobie. Takže takto. Nikdo jiný nemoc nemá. Tak, to je asi hovno. Je, žádný boss není, jo. Tak co toto? Ochranný límec. Zzzz. Máme, samozřejmě, že to máme, tohle už. A máme ten límec podle vzácnosti, podle třídy postavy. My ten límec nemáme. A ten by se nám docela hodil. Takže ten límec, že by se pro něj šli. Už máme teďka na tu pohorkatinu lepší podmínky. Takže se v tom tady se mohu dát úkam. Tady frajer chudák má hodně stresu. Má to ještě někdo hodně stresu? Nemá. A půjdeme tady do týdle ještě. Tohle průseru tady se podívat. Pošlem tam tyhle frajer. Ne, ne, ty ne. Jaký pětky? Ne, máme. Pantoule. Výborně. Jo, aha, nemůžu nic jiného ti dát, takže byl blbý. A to můžeme dát něco jiného takhle. Třeba budeš hlavně házet plyny po nich, což zní dost divně, ale je to tak. A to je léčení. Dolečovat budeš. Tady tu dva léčitele, doktor a pacient. No jo, ale no jo, to je pravda. Léčitele a jeden chudák. Ty nemáš vylepšený ještě, jo? Vy taky ne, jo? Hoši. Hoši. Jsem teda... Já to naplno, aspoň že tak. Tak kdo tam jde? Ty. 3 litránky v hajzlíčku, výborně. Další 3 litránky. Naštěstí ve peněz máme dost. A ještě teda asi předpokládám, že i tohle bude muset vylepšit. Co ty máš? Tohle. Tohle ti dám. A žududu. Zastrašení, pomsta. A očistu ti dáme. Tohle. A ty seš vylepšená, viď? Přesně tak. Zkontrolujeme si dovednosti. A čistu dáme. Ještě dáme teda nějaký ty cetky. To by dáme, co ti dáme? Asi útok. Budeš teďka mistr útoku. A nějakou přesnost by to chtělo. To je něco, co dává útok i přesnost zároveň. Co ne? Asi prdlačka. Chtěl asi moc. To bych chtěl asi příliš mnoho. Přesnost. Víče označení. Tohle bych mohl dát. Ale to je vůči označený, jenom to nepotřebuji. Jo, to máš něco pro sebe, něco vytuněného. Tohle asi. Dáme ti tady tenhle náramek. Tobě dáme samozřejmě toto. A dáme ti srdce masa. To asi ne. A teď tady
Je to ty dárek. Dáme na unik. Dáme ti mapu předka. A tobě dáme. Nemáš tuhle tu věc, to je vy. Co to je? Morová, Karminový dvůr. Ti hlupáci. To funguje to všude? Nebo to funguje jenom v tom Karmínovém dvoru? No nevím, dáme jí to, vidíme. No, jdeme na ně. Takže jídlo plný, lopaty, protíry, tyhle, bum bum bum. Bum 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 bum. Máme já. Třeba brát jednu vemu radši. Stát se může všechno, to už známe, tyhle ty tričky, že? Já se ještě podívám, jestli nahrávám, takže moment. Natáčí se všechno v pořádku, takže doufám teda. A jdeme dál, nebo spíš dovnitř. Začínáme teprve. Kde jsi dal ten stres, prosím tě? To trošku snížíme, zlehka. Pan pacient to tady všechno vytříská. Wow, těch peněz, jo. Jedný mrtvole. Nikdo nikde. Proskloumej. Půjdeme tu delší trasu. Určitě lepší, protože delší trasa znamená víc šancí, že tam bude prázdná místnost. A i opačně, více přátel. Průzkum. A první bitva nás čeká tady. A další jídlo. Chceme ho? Asi jo. Proč ne? Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the dobrý večer. Pozvánka, to je pozitivní zpráva. Tohle to je negativní zpráva. Řízen. Výborně, děkuji. Takže prokletí, ne? Nebude. Tak. Co já udělám? Sedmnáct. Wow. Au. No, aspoň, že si minuty. Šmejde. A tohle... Ale jo, mohl bych možná, že bych mohl. Iluminace. Pět jenom. Lepší. To mi než, veď. Se dal čekat. Oslepíš je oba? Oslepíš? Pojď mi na šanci. 140, no to je co? Klika. Bombardovací nálet, to mě teda jako... Na no, co si to hrajou? Morový granát, sněď, kolik máš? 140%. To je jednoho to vyšlo. Pan pozvánka je mrtev. Co to je tohle? Rychlost, přesnost. Já mám tady pěst na oko. A musím po něm, ale tak to už je jedno. Taky mám minus 15 přesnosti. To by mohl být. Cože? To brá hodně, ne? Zase unik. Zase krvácí. Oslepo. A jdem léčit. Ty vole, tenhle ten komár. No, 21, no. No, já mu se to zabila. Žízeň. Je to tady, je to tady. Bum bum bum. Odolnost, to čumím teda. Pět a krvácení.
Tak miluju. To vážně moc miluju. Tyhle ten komár. Halt ničit. On má 125 odolnost. Pohoda. Easy peasy. A, jo, to ještě je krátká, protože si nevyspíme ani. To mě teda. Give them no quarter. Odražím. To je bomba. Podle ten Jarmil naléčí samozřejmě, že? No, konečně. Ty nehraj ještě. Prostě musí hrát. To si děláš. To si děláš, jsem myslel, že už tady mi padne hlava na stranu. Jedno asi. Jenom pět. Já už tam mám obvazy, jo. To byla rychlovka docela. Že jo, veď toho, co má plno za 12. Jo, takže pozvání kaže. Takže jídlo mu dej. Tak. Obvazy jsem chtěl říct. Obrazy berem. Obvazy bych bral taky, ale to nebyly. Takže obrazy, ne obvazy. The match is struck. A blazing star is born. Tohle je silná skupinka, to jo, mě teda docela vytřela zrak. Už nemůžeš jídlo, veď, už máš plno. Což je docela smutný. Další ohlídek. Výborně, takže takhle vyléčíme. Vyléčíme za dva. Ha, chaotik. Že bysme zkusili chaotika. Co děti? Co děcka? Tak. To bude zase. To bude průser. Co můžu dělat? Tady, hodíme po něm bombu. Smrť! Udržel to pan pacient. Pojď blíž, pojď. Nevzdělaný barbary. No, kvůli tomu jsem to plánoval, aby nemohli sekat ty svý údery, takhle jenom tak lehce škrábnou. Kolik máš? 8, jo. Smůla, kultisto. Chyba, ty nám dala čočku. Mě odba 8 života. To je pech. Tomu říkám smůla. Čekaj, tady on to hrál. No je to jedno, tohle je mrtvý, jestli bude hrát. Jo, zabil jsem mrtvou. Jsem úplně nechtěl, ale... Tak stane se, co? Hraj už, umři. Ne, nebude hrát. Tak, výborně. Co teďka? Co teďka? Tohle berem. Já to neberem. Peníze mám docela dost. My se vrátíme, teda pokud to někdo zespálí zase nebo něco podobného. Loučí máme ještě pět. Škoda, to není přenocování, to mě docela štve. Jsem mohl ještě naspít. Další pozvánka. No to mě teda jako já jsem v nebi? To není možné ani do to. Oni mají malý, ale budu hrát teďka, co? Půjdu dopředu. 18. Uniky. Oslepující plyn na ně.
Na ten byrokrat. Já jsem zabil ještě ani jednoho, to je celá smutný, ne? Ty. Morový granát, budu chodit na ně. Když on to vydrží, no, to je ten problém. Vedle a únik, ale aspoň nedal dva vedle nebo dva úniky. Samozřejmě mě potěšilo mnohem víc. No, tohle bylo dobrý. Ještě tohle. By to chtělo zabít, ale to nezabil. Bohužel. Ale on neminul, oni unikli. To je rozdíl, bacha na to. Dík. Co, nebude prokletí? Nebude. A teďka bude. Nebude, jo. Wow, jsem teda v šoku. Ale tohle bychom měli oslepit, aspoň, když už nic jinýho. Já nemůžu na něho, jo. Já můžu dozadu jenom. No. Tam jdem léčit radši, to nemá cenu. Tam je mrtvej, totiž to. Nic bych ti nezískal. Wow, to zabil jednou ranou, jo. Jsem teda nikdy nečekal od tebe takovouhle. Machruješ to, až je omráčený. To se trefí, když leží na zemi a nehejde se. Další pozvánka. To jsou mi věci toto. No, to jedno jídlo zahodíme už. To jako, trhá mi to srdce, tam plencání, ale... Občas se musí člověk trošku obětovat. Dost, ne? Zabereš ten pytel, nebo? Proč takových peněz nacházíme? Mi zahodil lopat, no lopatu potřebuji tamhle, takže nezahodíme. Zahodíme laudánu. Zatím jsem ho nepotřeboval, takže je mi jasný, že teďka ho budu potřebovat. Ježíš chaotik, ten to bude dělat, že jo? Ten šolibert jeden. Jdeme na něj. Chaotiku. To bude moje smrt toto. To předléčíme, protože tam dá řečku. Odolnost, výborně. 19. Teď on. Všichni mají krvácení. 4 za kolo. No to si děláte ze mě prdel, ne? Pojďte po něm jako. Jo, já budu kompenzovat to krvácení, jo, to všecko, ale... Co můžu dělat? 140% má, to nedám. To je paráda. Hochu. No. To nemá cenu tohle, co kurva je za Jarmila, ty vole. Že on je tady, že jo? Že on tam furt čeká. Dobře, dobře, to jsem to posral. Úplně jsem to poklonil. Není možný tohle přece. Odolnost. Že ho tě nezabil. Jo, takhle ještě jo. To je frajer tohle. Mu to ubírá jenom 8. Za kol.
Jak to, że ja tutaj mam 140%, bo ma... A wolność, zyski prostě ta wolność tam prostě padne. Jak to, what? Jakože, jakože, what? To mi ne. Volní tý ústup, no zase si vyvolá dalšího. Ale to nemá cenu. Samozřejmě sobectví to. This skirmish may be lost, but the battle may yet be won. Ano, já neměl jsem chodit na pana chaotika, ne, ne. Všechno bude samozřejmě tmavý, že? Proč bych měl mít nějakou dobrou schopnost, že? Jdeme domů, a schle. Takhle se to přesně nedělá. To je úplně mimo. Ale nechápu. 140 mám šanci, on má 85 ochranu. Takže to je nějakých 65% na to, že mu tu sněď dám. Čtyřikrát jsem útočil a ani jednou jsem mu to nedal. Tak jako what the fuck. Hro, what the fuck. Nevadí, nevadí. Tady dáme nějaký frédy na léčení. Mám na tu nemoc. Kde jste, hoši? Tady. Bude, jak má slepotu, se nedivím, taky jsem hysterický. Tak, tebe dáme asi... Co tady máš? Jedlí ve stresu, pomalé tasení. Výborně, to jsou všechny čtyři věci, ty nechci. Fobie ze zátoky taky není úplně... Taky není úplně ideální. A to bude pro dnešek všechno, protože teď to jsem si zpamatoval zase, že takhle to, takhle mě hra vytrolila. Nechal tady nějaký overpower se mi zdá. Takový nebyl předtím. A příště půjdeme kam? Žádný boss. Vlídný příliv, prosím, neuštiny. Ouštiny, ouštiny, nechci, nechci, nechci. A máme tři pozvánky, což je docela dobrý, aspoň něco jsme získali. A příště půjdeme asi sem, no. Asi sem půjdeme. Takže děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, znáte to. A příště půjdeme do nádvoří. Tam nás zabije zase někdo a budu plakat, takže lama s váma. Čau.